Vítám vás, pane rektore, vzácní hosté, dámy a pánové, studenti, přátelé. Asi nejlepší vždycky mluvit nějakým intuicím okamžiku, a mě najednou napadlo v tom studijním zpěvu, že se otče biskupe vracíte po 30 letech, jak zdůraznil pan rektor, na svou alma mater. Před 30 lety v době nesvobody, v době následování církve jste jako čerství absolvent fakultě elektronické. Je naše velmi zvítelce, pan rektore, milí otče, biskupský vikáři pro pastoraci, otče rektore, který se staráte o akademickou duchovní zprávu při ČRUD, milé studentky, studenti, drahé sestry a bratři. Je to samozřejmě, jak bylo řečeno, pro mě mimořádnou velkou událostí. A nakonec je pravda, že jsem ze země, ze které jsem utíkal za komunismu, tak jsem se tam vrátil téměř 30 letech jako biskup. A tak se mě hodili, například v roce 1991 a 1992 jsem byl vzýval Ducha Svatého, aby se stoupil na vás všechny studenty, vzývali Ducha Svatého a vzývali celou tu eucharistii, kterou za vás obětují. Jako
musíku obec malou obec křesťanů, či některých sympatizantů, kteří ve studentském prostředí hledají, přinášejí a mají přinášet do něj něco více, než jen zážitky společného sdílení propagaci slovy, ale každodenní příklad vlastního života, každý u sebe konkrétními skutky lásky, aby všichni byli jedno. Ale je to jedině Bůh, kdo tomuto slovu dává sklíči a vzrůst. Prosme za všechny vědce, studenty, pracovníky českých vysokých škol. Všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. A proto tě společně chválíme a se všemi nebeskými zástupy voláme. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Svatého a odpustá všechny, já
dej, ať u nás tvoje dary přináší trvalý užitek skrze Krista, našeho Pána. Amen. Vážený otče biskupe, vážení přítomní, jsem velmi rád, že jsme se mohli v hojném počtu sejít a že nám mohl celebrovat duši svatou otec biskup Královéhradecký, který ještě navíc je naším absolventem. Dali malé dárky, upomínku na tuto slavnostní chvíli. Jedná se o publikaci o historických památkách, vydanou pracovníky naší fakulty architektury a dále drobný dárek. Děkuji. Bychom teda tady ještě jménem těch našich studentů a klinické farnosti, naší černovitělské farnosti v Uzovkách předali malý skromný dárek. To jsme pro informace, to jsme se uchýlili k alkoholu, protože těch smutných otec biskup prožil dlouhá léta v Římě, v tom krásném sumném Římě a tady ty naše blhy a prázdno je potřeba nějak taky vyřešit i po té pozemské stránce, že otec biskupe díky za vaši službu a díky za to, že jste přišel mezi nás. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu